básničku. Tak mi řekni, jestli jsi zlobil. Zlobil jsi. A řekneš nám básničku. Jo. Tak nám ji řekni. Pes přeskočil hromádku, povídám pohádku. Že pes přeskočil hromádku, povídám druhou. Že pes teče voda struhou, povídám třetí. Že když se děti vyspali, kus chleba dostali. Tak a šikovního kluka si Ale nemůžeme tam najít. něco dostaneš. přinesli. Jdi si řídí. Ale podívej, Pojď, koukej. to budeš tak prostě. Ještě tam má bombonek. Počkej. Ještě tady máš Ale ještě dostaneš, bombonek. podívej. No. A budeš hodnej. Jo. Jo. Když nebudeš hodnej, tak zavoláš. Peťo, jak se říká? Jak se říká, počkej tam. Jo. Doufám, že budeš zase hodnej celý rok, aby si mohl dostat takový sladkostí příští rok. Jo. Slíbíš nám to? Jo. Když budeš zlobit, zavolám čerty a oni si tě odnesou. No, slyšel jsi to? No to maminka s tatínkem řeknou. Slyšel jsi to, co ti říkali? Jo. A ve školce by nám to taky No. řekli. Nezlobíš? Pořádně Jsi to hodnej ve poslouchej. školce. Jo. Jo, chodíš spát. Posloucháš paní učitelky. Jo. A jíš dobře. Jo. Jo, Jíš. no, to všechno dobrý. viď? No, jo. A slíbíš to i čertům tady? Jo, slíbíš jim to? Jo. Jo. Tak To se teď tomu červenýmu, tomu voškovému čertovi. to Ale se- podívej, ten tady je, viď? podívej. Ten je, co? Tak co Slibuju, že řekneš? budeš hodnej. Jo. No co jo, řekni. Jo. No Ten je, viď? Slibuju, že budu hodnej Ten je kluk. nebezpečný. Budu hodnej. Ten je nebezpečný. No dobře. Jo. Jinak to vrátíme.